První díl pořadu Golf Time měl velký úspěch. Podívali jsme se do Turecka na moderní hřiště Karija, kde jsme si zahráli v noci s místním profesionálem. A nádhernou architekturu hřiště National nám představil sám generální manažer. No a proto dnes vyrazíme opět do Beleku a podíváme se na další ze 7 hřišť v Turecku, které nese označení PGA Nation, a to konkrétně na hřiště Sultan. V minulých dílech jsme toho o golfu napovídali dostatek, proto se dnes zaměříme hlavně na hraní. Dámy a pánové, vítejte u 3. dílu pořadu Golf Time. Dlouhé rozlehlé jamky, široké tréninkové odpaliště, několik druhů tréninkových greenů a bunkrů a celá řada vodních a písečných překážek. Tohle všechno zde naleznete a nejspíš právě proto se o hřišti Sultan říká, že patří k jednomu z nejlepších hřišť pro trénink v Turecku. Právě proto sem jezdí trénovat profesionální hráči z celého světa, ale k tomu se ještě dostaneme. Hřištěm nás dnes provede jeho generální manažer Michael. Jmenuji se Michael Jones a jsem ředitelem golfu na hřišti PGA National v Antalya Golf Clubu v Turecku. Právě se nacházíme na pravděpodobně nejlepší tréninkové ploše v Evropě. Golfová akademie v Antalyi má plně vybavený driving range se zatravněnou plochou dlouhou přibližně 300 metrů. Tam v dáli hráč v bílém trénuje krátkou hru na jedné z mnoha tréninkových ploch. Zde máme řadu tréninkových odpališť z trávníku a jak vidíte, je to tu opravdu perfektní. Podíváme-li se na druhou stranu, máme zde další plochu na trénink krátké hry a také patovací green. Tento tréninkový green je vážně skvělý. Je to obrovská plocha, kterou můžeme rozdělit na menší části pro trénink skupin či jednotlivců. Je to prostě velký green vysoké kvality pro ten nejlepší trénink patování. Tento mladý hráč trénuje na naší další ploše pro krátkou hru, která ale patří k těm složitějším. Můžete zde natrénovat velké množství situací, například delší lobby nebo i takzvané běžce, tedy rány, které neletí. V podstatě zde umožňujeme trénovat všechny aspekty krátké hry. Vzadu máme plochu s bunkry. Máme tam 3 bunkry v perfektní kondici, kde můžete vyzkoušet jak náročné, tak základní odpaly z bankru. Je zde prostě vše v perfektním stavu a naprosto skvělé pro váš trénink. Toto hřiště nese označení PGA National a je jedno z pouhých 7 hřišť v Turecku, které má tento certifikát. Pojďte, ukážu vám náš obchod. Nacházíme se v obchodě, kde nabízíme všechny velké značky od Ashworth přes Cross a Lindberg až k oblečení od firmy Abacus. Obchod je dobře zásobován a vyberou si zde muži i ženy. Máme zde skoro vše. Golfové míčky s logem, cestovní kryty a obaly, čepice, boty a se vším vám poradí naše skvělá obsluha. Zde máme recepci, která je obvykle velice zaneprázdněná, například jednáním se zákazníky, vyřizováním poplatků za hru, pronájmem golfových vozíků nebo změnami a vytvářením rezervací. Obsluha obchodu i recepce mluví několika jazyky a jsou schopni obsloužit klienty z celého světa. Stojíme v klubovně hřiště Antalya, kde si povíme něco z historie. Pořádali jsme zde amatérské mistrovství světa týmu, takzvanou Eisenhowerovu trofej, které mělo obrovský úspěch, jak ukazují slavná jména na této desce. Dále jsme pořádali světové golfové finále, na kterém hráli například Justin Rose, Rory McIlroy nebo Lee Westwood. Prostě velká jména světového golfu. Justin to tu vyhrál a toto je jeho trofej.
Těmito akcemi se zde snažíme budovat klubovou historii. Teď se půjdeme podívat do restaurace a baru. Jsme v restauraci a baru. Obsluha to tu zvládá skvěle. Obslouží klidně i 500 lidí za den. Na terase můžeme mít grilování, party, nebo tam jen usadíme hosty našeho klubu. Jak kdo chce. Zde je bar a evidentně u nás hráčům chutná. Zatím si nikdo nestěžoval. Nyní se přesuneme na odpaliště první jamky na hřišti Sultan. Dost bylo mluvení, teď je čas na hru. Golf je taková unikátní směsice klidného, přátelského prostředí a psychicky náročné hry. Kdybyste se obávali, že se při několikahodinové hře začnete nudit, můžete si s přáteli zahrát například o nějaké drobné. No a my se rozhodně nudit nechceme. A jelikož ani nebudeme hrát, vyhecovali jsme manažera Michaela, ať si zahraje s místním profihráčem Sinanem o pár set euro. Jsi si jistý, že máš dnes dost peněz na hraní? Pojď radši hrát. Stojíme na odpališti první jamky hřiště Sultan, kde si zahrála velká jména světového golfu, jako například Tiger Woods. Klubovně máme z této jamky spoustu fotografií. Zahrajeme si tedy také. Pěknou hru. Díky. Většinou si pro první úder bereme driver, což je hůl pro co nejdelší odpal. Takovému úderu se říká driving. Nemůžu uvěřit tomu, že jsi odpálil líp než já. Co jsi měl dneska k snídani, kámo? Pro další úder, který směřuje přímo na green, si bereme jinou hůl s větším sklonem hlavy. Jakmile se dostaneme na green, pomocí vypichovátka odstraníme takzvaný pitch mark, neboli stopu od dopadu míčku. Svůj míček poté můžeme sebrat a jeho pozici označit například mincí. Pak už jen vydáme vlajku z jamky a položíme ji tak, aby nepřekážela v cestě úder. Stejně si myslím, že tuhle jamku vyhraju. Před posledním úderem do jamky, takzvaným patem, je velice důležité zkontrolovat sklon greenu. So you're one up, huh? Stojíme na třetí jamce hřiště Sultan, která má par 5 a během hry se musíte vypořádat s množstvím bodních překážek. Jsem na greenu, na který jsem se dostal třetí ranou. Na to, že je to třetí jamka a hrajete ji tedy hned z kraje, je to skvělá jamka plná nástrah, ale i odměn, když to dobře trefíte. Máte zde velkou šanci na birdie, dokonce i na eagle, když se zadaří. Ale když se vám jamka nepovede, máte velký problém. OK, takže ty jsi trénoval? No ani ne, tohle je spíš taková rozcvička. Cože, to jako, že jsi přišel zatrénovat se mnou? No jasně. Ale tak jo, zatím ti to jde. Tohle je jedna z výjimečných jamek na hřišti Sultan. Je to šestá jamka a důvod, proč je výjimečná, je ten, že je hodně dlouhá. Má 219 metrů, což je přibližně 240 jardů. A s parem 3 je dost náročná. No, uvidíme, jak se zadaří nám.
Wow, dobrá rána. Jak jsi dopadl, Michaele? Jsi v bankru? Pěkná rána, bravo. Nevýrazné bankry jsou jedna ze skvělých součástí hřiště Sultan. Většinu z nich neuvidíte ani z fairwaye, ani z odpaliště, ale jsou tu, aby nás vytrestali. Jsou perfektně umístěny, opravdu moc dobře. A například tento se vymstil mně. Uvidíme, jak se z něj dostanu. Stejně si sem ten bankr dal, ty synané. Dobrá práce, trochu se bojím, že vedeš. Tak pojďme spočítat body. Turnaje v golfu se hrají na několik způsobů a od toho se odvíjí i bodový systém. My jsme si dnes na ukázku zahráli jen 3 jamky a jelikož jsou naši hráči na podobné úrovni, zvolili jsme tu nejjednodušší variantu. Kdo má nejméně úderů, vyhrává. Kamaráde, díky za hru. Díky. Ano, byla to pěkná hra. Tak pojďme na drink. No víš, teď mě něco napadlo. Něco od tebe potřebuju. No nevím, myslím, že bys mi měl něco dát. Co? Co to je? Dej mi víc. No, tak Michael dneska neměl úplně svůj den, ale to ke golfu prostě patří. S kamarády můžete prohrát pár euro nebo třeba večeři. Představte si ale ten psychický tlak, když hrajete na turnaji a máte před sebou úder pár desítek centimetrů, který by vás mohl připravit o výhru několik milionů eur. Taková situace nás konkrétně asi nečeká, ale přesto jsme se rozhodli si trochu zatrénovat. Podíváme se na pár základních typů úderů, a to takzvaný lob shot, chip shot a úder z bankru. Pokusím se vám teď vysvětlit, jak dostat míček z bankru na green. Uděláte si virtuální spojnici míček jamka, postavíte se tak, aby byl míček proti středu vašeho těla, a plochu hlavy hole nastavíte paralelně k cíli. Musíte se pevně postavit v písku, opravdu stabilně. A když jste připraveni, odpalte míček. Jdem na to. Většina hráčů, zejména nováčků, má spojenou krátkou ránu s hlavou hole ve větším úhlu. Nicméně já bych vám rád ukázal velice jednoduchou ránu, která může být dost efektivní. Jak je vidět, mám před sebou stále ještě dlouhou část greenu, takže nemusím míček dostat zbytečně vysoko a nemusí tedy dlouho letět. Vybral jsem si 9 železo a ukážu vám, jak to zahrát. Je to velice užitečná rána, kterou byste se měli naučit, takzvaný chip. Stojím s nohama blíže u sebe, protože nepotřebuji stabilitu pro dynamickou ránu. Takže stačí úzký postoj a míček v pozici spíše za středem mého těla, což mi umožní mít ruce vpředu. Přesunu váhu těla mírně na levou nohu, abych mohl využít energii rány z hora dolů. Z této pozice nechám váhu hole padnout do rány. Míček by se měl většinu cesty kutálet, řekl bych asi tak 2/3 cesty. Čipujeme. Takže úzký postoj, ruce vpředu, váha lehce přenesena na levou nohu a pohybem ramen necháme váhu hole trefit míček. Přesně takto. Rána z fairwaye se mi moc nepovedla a budu to mít teď dost složité se z toho dostat. Ale zkusím to trefit. Rána, pro kterou jsem se rozhodl, je lob. Abych trefil dobrý lob, musím mít hůl s hlavou ve velkém úhlu, jako je tato, 58 wedge. Pokud chcete správně zahrát tuto ránu, musíte ji zrychlit přímo do míčku. Takže udělám plynulý švih dozadu
a pak zrychlím přímo do míčku, abych dosáhl správné vzdálenosti. Když hrajeme lob, hrajeme míček vysoko do vzduchu. Začátečníci se obvykle pokouší dostat míček do vzduchu silou. Pokouší se míček nadzvednout, tak jako ho vyšťouchnout ze země do vzduchu, ale pak trefí zem před míčkem nebo trefí míček, až když už jde hůl opět nahoru, čímž přestřelí green. Správný způsob provedení rány je takový, kdy hůl trefí míček ještě při pohybu dolů. Míček se pak skutálí po hlavě hole a vznese se. Tak to bylo pár základních úderů, které se vám budou při hře určitě hodit. Nejsme ale jediní, co si dnes přišli zahrát a zatrénovat. Dnešní hra byla fakt dobrá, nedávno jsme přijeli a hned jsme mohli naplno začít trénovat, hrát. Hřiště je v dobrých podmínkách, ale nevýhoda je, že všude je hodně vodních překážek, takže se hned na první jamce jsem utopil míček a na třetí vlastně taky. A celkově za těch 18 jamek jsem přišel o nějakých 18 míčů. Takže doporučuji, abyste si sebou přivezli velkou zásobu balónů. To bych určitě taky doporučoval. Je to super určitě po zimě, kdy v Česku prostě většinou nemůžete chodit úplně na hřiště nebo hrajete na zimních greenech, tak sem si zajet na týden před sezónou, rozehrát se, hrajete tady denně, ale jak říkáš, určitě si vemte víc míčku a nemusíte kupovat v prošopech. Dnes si na hřiště Sultan přiletěl zahrát ještě jeden hráč, a to konkrétně Søren Kjeldsen, který si jako jeden z nejlepších hráčů světa vydělal golfem minulý rok kolem 2 milionů dolarů. Měli jsme zakázáno na něj celý den mluvit, abychom ho nevyrušili při hraní, což naprosto respektujeme. Co bychom to byli ale za golfový pořad, kdybychom na něj odpoledne nečekali 2,5 hodiny na parkovišti. Pane Kjeldsene, byl jste tu několik týdnů i s rodinou. Jak se vám náš resort líbil? Mohl byste nám k tomuto hřišti něco říct? Ano, bylo to opravdu skvělé. V Beleku jsem byl už několikrát na Turkish Airlines Open a zůstával jsem v hotelu Max Royal nebo Regnum. Bylo to perfektní, ale tentokrát jsem poprvé zavítal na toto hřiště Sultan, které je skvělé. Moc se mi tu líbí. To rozložení hřiště, podmínky pro hraní, clubhouse, atmosféra. Prostě paráda. Vrátíte se tedy do Turecka? Rozhodně to nebyla moje poslední návštěva. Turkish Open příští rok? To nejspíš ano, ale pro mě je to první návštěva během prázdnin, kterou se chystám ještě zopakovat. To je skvělé, jste tu vždycky velice vítán. Moc vám za to děkuji. Jak jste mohli vidět, na hřišti Sultan vašemu tréninku asi nic chybět nebude. V Beleku naleznete opravdu to nejlepší ze světa golfu. Dobře si zde zahrajete a při svačině v clubhouse možná potkáte nějakou tu golfovou celebritu. Jelikož jsme dnešní díl věnovali hlavně začínajícím hráčům a snad jsme i trochu oprášili znalosti vás pokročilejších golfistů, rádi bychom jej zakončili radou od Michaela. Jak jste viděli, golf je skvělá hra, zejména na hřištích, jako je náš PGA National Golfový klub v Antálii. Těm, co uvažují o hraní golfu, bych doporučil zajít si na místní hřiště na lekce od profesionála, protože když začnete se správnými návyky, užijete si to mnohem více. Takže si vyhledejte nejbližší hřiště s profesionálním trenérem a užijte si tuto skvělou hru. One more maybe? Podívej se na to, kamaráde. Je to opravdu nádhera. Miluju to tady. V příštím díle pořadu Golf Time se podíváme do jednoho z nejluxusnějších středisek v Beleku, kde nahlédneme k tréninku tureckého národního týmu, zpovídáme trenéry, profesionální hráče, manažery a samozřejmě dojde i nám. Pokud se vám náš pořad líbí, budeme rádi, když nás začnete sledovat na sociálních sítích, kam přidáváme například fotky a videa z natáčení. Tak u příštího dílu pořadu Golf Time. Na viděnou.